Ahoj, tady Dušan z kanálu Kde pak jsme a vítám vás u 521. videa z webu Kde to sakra.cz. Čeká nás opět 5 náhodných míst po celé České republice a občerstvení koupaliště dolů nebo nahoru? Mně se spíš chce nahoru, upřímně řečeno. Nebývá to moc obvyklé, ale cítím, že by tam něco mohlo být. No, třeba by tam mohla být možnost neprojet dál. Nedá se nikam skočit. No, tak se nedá nic dělat, co pak to tady máme. Nic konkrétního, co by mi pomohlo. Chtě nechtě musíme dolů. Kolem rybníka. Evidentně oblíbená rekreační oblast, minimálně pro místní. Pořád jsme neminuli cedule konec obce až teď. Jsem to přivolal asi. Seletice. Já nevím, jestli tam měli hodně selat. Možná. Ale každopádně za chvíli by se už hodila nějaká křižovatka se směrovkami. Místo toho nás čekají serpentíny, fajn. To není zrovna něco, po čem jsem toužil, ale třeba nás ty serpentíny dovedou ke křižovatce. A nebo do nějaké jiné obce, to je taky možnost. My jsme teď v Doubravanech. Seletice, Doubravany a křižovatka. Rožďálové, Křinec. Hurá, tak aspoň Křinec. To už se můžeme od něčeho odpíchnout. Křinec je tady. Tady je Křinec. 6 kilometrů. Rožďálovice jsou jenom 3. To znamená, že Doubravany, tady, Seletice, já jsem měl za sebou 279, jo, na to se vlastně nedalo dostat, protože tam se nedalo jet. Dobře, ale poradili jsme si s tím asi docela dobře. My se dáme na tuhletu křižovatku, na tohle téčko. Tak, máme za sebou, jsme na kraji, šup. Seletice, okres Nymburk, 211 obyvatel, poměrně málo informací, to už tak u některých obcí bývá. Vlková tlučeň, Podveky a Zbyzuby. Informací dost, ale ani jedna mi nepomohla. Tak se dám asi na Vlkovou, protože tudy vede hlavní. Hostinec. Tohle je Petrovice 2. Tyjo, tyhle ty dvojky. Petrovice je asi 2. To je někde na západ, na východ od Prahy, ne? Losiny. Já znám velké Losiny, ale klasické Losiny ne. Tam je slepá, takže tam nepojedem určitě. Čestín, Petrovice 2. No, ještě, že to jde přeskočit. Zatím teda úplně přesně netuším, kde bychom mohli být. Náznaků bylo dost, ale nic, co by mi hodně pomohlo. Uhlířské Janovice, hurá. 8 kilometrů sice, ale to už by mohlo aspoň trošičku pomoct. Uhlířské Janovice jsou tady. A byl tam ten Čestín, nějaká směrovka. Petrovice 2.
Tady jsou Losiny, tady je ta odbočka. Uhlířské Janovice a tady je Vlková. No, upřímně řečeno, nechce se mi to moc dávat na tuhle křižovatku, tak já tady dám na odbočku na Tlučeň. Dejme tomu. Zhruba tady. Petrovice 2, okres Kutná Hora. Zaplať pánbu za ty uhlířské Janovice, protože bez toho bych se asi motal hodně dlouho. Hele. Stříbrná medaile. Jsme přeskočili teda hodně rychle. Není tam třeba okres nebo kraj? Jak kvetoucí sídla, kdyby to bylo, ale nedokážu rozluštit nic víc. Jsme u Hřbitova. A obec se jmenuje Kostelní Lhota. No tak to se teda přiznám, že Kostelní Lhota mi nic neříká, kdyby to byla Kostelní Myslová, bych věděl. Ta je u Telče. Praha Sadská, je to 611? Mohla by být, je to 611. Takže Kostelní Lhota. Sadská je stejným směrem jako Praha, Kostelní Lhota. Znamená, že my přijíždíme odsud, velmi pravděpodobně tady je ten hřbitov. A já mám pocit, že to možná bude bezpečnější dát sem, protože tady si nejsem úplně jistý, jak to bude se zaměřováním. Já to dám sem. Já to dám tady. Je to tam? Započítalo to jako Hořátev. Já se hádat nebudu. My víme, jak to u kde to sakra někdy bývá. S těmi názvy obcí. Tak, zase. Jsme někde na relativně 101, jo. Na okraji nějakého šlechtického sídla možná. Že by k tomu patřila obora. To není úplně dobrý nápad sem jezdit, co? Tady si je zákaz kamionů. Tam asi nebude moc únosná silnice. Se vydáme tudy. Já se omlouvám, že nehledám na 101, ale tohle mi prostě nepřipadá jako silnice druhé třídy. Mám pocit, že tam na té fotce mohlo být něco pokažené. Že jsme prostě neviděli třeba nějaké číslo. Úplně stejně jako ve včerejším videu. Jedeme podél poměrně dlouhé zámecké zahrady, možná. Ne, to je jenom, že tam budou serpentíny. To už víme, že jsme přesně projeli. Kostelec u křížků. To mi nic neříká. Bude tady kruháč? Bude. Ale na něm nejsou žádné informace. A pozor. Želivec, Kamenice, Skuheř. Jo, takhle. To je dobrý, no. Dvě slepí a... Jo, takže je jasné, kudy se vydáme. Kamenice, Skuheř. Já to zkusím doprava. Tady už jsem jednou byl. Kde to sakra? Tohle je u Prahy někde. Jo, Kostelec u křížku. A mám pocit, že jsem to zapíchával tam na tom kruháči nakonec. No jo, ale co mi to tehdy napovědělo? Tady, tyhle ty cedule možná. Jílové u Prahy, no. Jo, zase. Já a Praha. Tady je Jíloviště. Jílové u Prahy, dobrý.
Aspoň částečně jsem si pamatoval Kostelec u Křížků. A my jsme přijeli tady z té obory Břeska. A my budeme teď tady na té křižovatce. Tak, vzpomněl jsem si, že to bylo u Prahy, ale nevěděl jsem kde. A nakonec jsem se dostal k nápovědě, která mi pomohla i minule. A je to tam. Započítali to jako pohoří, okres Praha Západ. A my můžeme do posledního kola. Tady by mohlo být číslo mostu, číslo silnice. Že ten most vypadá docela velký, ale... No je rozhodně zajímavý teda, to stoprocentně. Ale ne moc únosný, jenom 3,5 tuny. Se možná tady ještě vrátím. Jestli tady není nějaká cedule, je tady cedule. Zvířetice. Asi nějaká zřícenina. Mají tady železnici, na kterou se nedá dostat. To je dobrý. Takže chtě nechtě budeme muset. Benátky nad Jizerou, Mladá Boleslav, Čistá Bukovno, Mnichovo Hradiště, Zvířetice. Tyjo, to už by se dalo. V souvislosti s tou železnicí. Benátky 22, Mladá Boleslav jenom 5. Železnice je tady. A železnice je tady. Je tam odbočka na Zvířetice. Ještě případně tady. Ale zatím teda Zvířetice... Nikde nevidím. Čistá Bukovno. By se mi taky mohlo hodit. Bukovno. 5 kilometrů. Čistá. Tak. To už začíná vypadat zajímavě. Teď ty Zvířetice, kdybych našel. Teoreticky Bělá pod Bezdězem. Možná. Když 5 kilometrů do Čisté a 5 do Bukovna, to bude muset být jinde. A Boleslav taky 5. Ty jo. Železnice tudy prochází. To nebude tady. To tady nebude. Ty Zvířetice potřebuju. No ale nevidím. Což je docela problém. Bukovno jsem našel, Čistou jsem našel, Boleslav jsem teda taky našel, ale ty Zvířetice. Zvířetice tady. No a teď to zaměřit. Zvířetice jsou stejným směrem jako Mnichovo Hradiště. To znamená tudy. Já myslím, že by to mohly být. No, Hrdlořezy taky ne. Nedá se nic dělat, já budu muset zjistit, kde jsme. Chtěl jsem to zkusit vydedukovat, ale evidentně mi to nejde. Teoreticky fakt mohla být ta Bělá pod Bezdězem, ale tam mi to zase neodpovídá. Ne, nedá se nic dělat. Číslo silnice tady ne... No ale kde by tady bylo? Jizera! Ne, to je Bělá. Dobře, tak kudy tače jezera? Tudy. Byli tady. Železnice tudy vede.
A tady nebylo to náměstí. Kdyby jsme byli v Bakově, to je blbost. No nic, no, tak si budeme muset zjistit, kde to je. Snažil jsem se to vydedukovat, ale nepovedlo se mi to. Tady mají názvy ulic. Josef Odolská. Teď bych přísahal, že jsme tady, ale to nesedí, protože tady máme stavby po obou stranách silnice. Je to docela velký, upřímně řečeno. Větší, než jsem čekal. A to jsem nechtěl. Nahoru. Depř. Penzion Depř. My jsme v obec Depř. Je to tady vůbec? Depř, tady je Depř. Josef Odolská. Jo, odkud my jsme... Tady jsme byli. Tady jsme byli a to byl Masarykův most, po čem jsme se vydali. A my teď jedeme tady tudy. Tady byla ta trať, kterou jsme mohli přejíždět. Že Depř je mnohem blíž k Mladé Boleslavi, než jsem si myslel. My jsme se teď napojili asi tady, si myslím. Tady je odbočka, to si myslím, že asi bude odpovídat. Já to dám na hranu domů. Je to tam Dalovice, okres Mladá Boleslav. Uf, tak teda tohle poslední kolo mi dalo docela zabrat. Ale koukněte se na to, všechny lokality hodně, hodně blízko u sebe. To tak prostě někdy bývá. Někdy je to rozhozené, že jedno kolo v Karlovarském kraji, další v Moravskoslezském a jindy je to prostě všechno naakumulované k sobě a koukám, že se mi povedlo dát všechny lokality s přesností pod 10 metrů, z čehož mám radost. Samozřejmě, chtěl bych vám moc poděkovat za to, že jste se koukali. Pokud se vám video líbilo, budu rád, když mu dáte palec nahoru. A pokud vy chcete dostávat upozornění na nová videa, aby vám žádné neuteklo, tak se stačí přihlásit k odběru. Mějte se hezky a zítra v 8 hodin večer u dalšího videa. Zase ahoj.